Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 8. dílu ze Skyrimu Special Edition. Tak, minule jsme dělali nějaký ty vedlejší úkoly, čau Jorlunde, Shadowvlasí. Teďkon budeme dělat úkoly za družníky, nebo respektive další úkoly, teďkon jeden z hlavních, ale na to si musíme počkat do večera, takže já jdu do podzemí kovárny, nebo zatím jenom ke vchodu. A tam se bude odehrávat úkol. Tak. Přesně tady to je vstup. Já si to uložím. Já si to tak nějak... Tady si počkáme do večera. A hned půjdeme na to. Dneska bude tady totiž trošku... menší zlom a na ten se těším. Nemohl stačit. Tak ještě hoďku. Tamhle už jde Skjor. A Aela. A Aela tam musí vlíst první. Jinak jsme si minule udělali tenhle pěkný meč. A tenhle pěkný luk. A tuhle pěknou sekeru jsme našli. Čau chlape, ty jsi před chvilkou šel nahoru, viď? Tak, ona tam vleze. Vyť jo. A to jak už, to není noc ještě nebo co, tak si tam stoupni. Tak, teď už by to mělo jít, ne? Come inside. Tak běž. Teď jdu já. Tohle je Aela. Thinks we've been cursed. We've been blessed. How can something that gives this kind of prowess be a curse? So we take matters into our own hands. To reach the heights of the companions, you must join with us in the shared blood of the wolf. Are you prepared to join your spirit with the beast world, friend? To si piš. Very well. Tohle bude animačka jak prase. Blb. A je tam. Ještě tou rukou zaklepal trošičku, aby to z ní vyteklo. Já si tady loknu. No a máme průser. První probuzení jakožto vlkodlak, ale já to beru vždycky zpátky do kovárny. Korně to musí jít. Tak, do kovárny. A kovárnu se totiž dá projít ven z bílého průsmyku. Tady to proběhnete. Jo, protože kdybyste běželi přes město, tak uděláte akorát bordel a půjdou po vás. Takže je jednodušší to vzít takhle kovárnou, tady vyběhnete uličkou a vyběhnete vlastně na druhé straně bílého průsmyku úplně mimo město a můžete se touhle prýrý a vyzkoušet, co všechno umíte. Přesně takhle, tady zase skočíte, z této strany se tam vlíct nedá teda, ale tak, já si tady vyzkouším. Sprinta na všechny čtyři. Liška. Ano, trošku se spozdil zvuk, ale to nevadí. Pacem. Chytneme si strnku, nebo vysokou. Já taky lovím, co? Čau chlape. No je to. Co vy? A ty po mně nejdou, ty mají ze mě respekt, kucí. Ano, zase se mi trošku spozdil zvuk, ale to nevadí. Máme další vlk, ten po mně nepůjde. Tak. Falmeři. To jsou
Sněžní elfové, původně. Ale už to nedělá, že by nás to svlíklo. To je buď je to speciál edicí, anebo nějaký mod. Tak máme achievement. Blood out. There's a pack of werewolf hunters camped nearby at Gallows Rock. The Silver Hand. I think you've met them before. Jo, už jsme se setkali. All of them. Lead on. Skior is already scouting ahead. You have the blood of the wolf in you. You'll need to build up your strength before you can call on it again. Just be careful where you do it. Some cowards in this land can't stand the sight of glory before them. Dobrý je, že když se přeměníte ve vlkodlaka, tak můžete vlastně, i když jste přetížený, tak prostě můžete běhat. Tak a jdeme na to, jdeme to tu vymlátit. Hezky! Teď se to nebuglo aspoň. Nazar? Ještě tam je jeden. Někde, on bude schovaný ve věži, viď? Zlato, stříbrný ingot, tohle nepotřebuju, léčba nákazy už taky nepotřebuju. Tohle je těžký akorát a tohle si vezmu. Tak, to tady projdem po tichoušku. A až vlezem dovnitř, tak začne řádění. Pak se španem, bude vylezlej vevnitř. Ve věži, já jdu ještě sem. Tady se dá vlíz do věže totiž. Je tam někdo? Bafiky baf. Je tam. Už tu není. Jsem si nebyl jistý, jestli mám... Já mám mařin amulet. Jestli mám... Nebyl jsem si jestli mám to kouzlo správný v ruce, tak jsem ho radši ještě zmáčka. Zjistil jsem, že jsem ho měl. Tak. Jenže magie. Všechno. Kde pak to máme? Zvířecí podoba. Tak si ji vezmem. Zvířecí podoba. Hned si ji dáme. Hned si ji dáme. Když už jsme velkodlak, tak toho využijeme. Akorát ten poslední boss, ten tady v té tvrzi, ten je teda docela osina v zadku, ale to se dá. Každopádně. Neběhej mi tady, Ailo. Když jste velkodlak, tak nemůžete otvírat bedny, bohužel. Každopádně to nevadí. Jdem na to. Tady když dáte tabulátor, tak máte potom vlkodlačí ty skilly a potřebujete... vlastně body se vám dávají za to, že zabijíte a žerete lidský srdce. Nevím, jestli musíte žrát, ale za to zabíjení. Jo, myslím za to, za ty srdce to by... Chlapci, jste nějaký... Uhni. No tak, Aelo, makej. Jo, už. Tak, baštíme. Ono to prodlouží to běsnění teda. Jakože budete velkodlak díl. Protože nedá se to vypnout jako samo o sobě. Když to zmáčknu znova, jakoby tu schopnost, tak se nic nestane. Tak, tady je taky vlkodlak, ale není. Jo, je mrtvej. Tak, tam nemůžu a musíme to celý obejít.
Jdeme na to, jdeme na... Ale po co? Na rána mrtvej. Bacha na pastičky teda. Využij ty pasti. Ale místa. Tak, baštíme, tím se i léčíme. Jo, ty jsi to přežil, Parchante, jo? No, tak tě trošku zubeme. Chceš rád? Ty varbacha na to, tam vzadu ještě jeden. Nic takového nebude dělat. Žádný střílení z luku. A tamhle ještě jeden, já se potřebuji nažrat, ale. Elo, kraj mě. Pojď. A ten byl jednoduchý. Jamina! Zbaštíme to. Tak, tady by měl být ještě jeden vlkodlak živej. Přesně tak, ale když ho pustíte, tak po vás půjde. Tak, co pak tady dole? Nic, sejvando. Gadget je mrtvej. Ork taky. A jelo ty mě krej ty, co po mně půjdou ze zhora. Tyjo, není vás to nějak moc. Jdu pryč. Krejte mě. Dělej žer. Dělej, uteč, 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 uteč. Krej mě, uteč. To není dobrý. Musí mě pokrejt, jinak je to v háji. Počkej, já tam vlítnu. Mám to sadivlý, když tak, ale... Dobrý, je zaměřený na... Výborně. Bylo těsný. Ayla teď slouží jako tank, sice tank. Ty varo, zabili mě. Ona slouží teď jako tank, sice tank s lukem, ale to nevadí. Tak. Gadžita. Tyhle jsou jednoduchý. Tak, já si to tady savenu znova. No tak to jsem si savenul pěkně blbě. Dělej žer. Teď si to savenu. Nedáváš pozor. Já nedávám pozor taky, ale oni ubírají dost, oni mají hlavně stříbrný meč a vy jste proti němu náchylný. No tak. Ale stříbrný šípy zase nemáš. Tak střílej. A ty mrcho. Dělej, zabij. No tak. To je svinucha. Musím se bav... Ty varo, to ne. Než jsem se začal hýbat, tak to trvalo. Ne, ty varo, to je blbý. Já jsem si to sejmul na blbým místě. No a teď vždycky, když mě uvidí, tak půjde na mě. Dělej, hejbej se. Hejbej se. Počkej, já si to musím sejmnout jinde. Tak. A jí dostávám na prdel. Tohle není dobrý. Elo, dělej, střílej, kurňa. Ne, na mě trefí prostě. Ach jo. Ono pomáhá dát si na sebe, než dáte vlkodlačí formu, tak si dát ještě dubovou kůži, ale ona nevydrží.
Kam střílíš? To jsi nečekala, viď? Mrcho jedna. Mě jdou po mně v obě, ale to se mi nelíbí. Aelo, ty seš úplně k ničemu, ty mě tady vůbec nekraješ. Běž tam. Vlítni tam. Jseš k ničemu, holka. Je blbý. Jebem dlouho. Je mrcha. Dvě mrchy s vlkama. Tyvaro, ono by se řeklo, že vlkodlak bude silnej, no, ale zas tak silnej není, jak vidíte. Počkej, můžu vylepšit už? Hele, jeden bod. Zvířecí síla, stejně to tam musím dát. Hltání, to bude se... Hltání, to se, jo, vylečí až dvakrát více. Schopnost krmit se na většině stvoření. Vlkodlačí... Jo, ve vlkodlačí podobě bonus 100 ke zdraví, to je taky dobrý. To aspoň vylepšil. Jako trošku healnulo. Nech mě bejt. Nebudeš po mně střílet, víš? Tak, pojď, sežerý. Tak, krvavý věsnění prodlouženo. Sejvnu to. Ona je dole, teďkon ta mrcha. Ty svině. Nech mě, nech mě. A jelo, střílej. A jde po mně vyloženě. Pojď. To bylo těsný, ale máme to. A jela, ta se vyléčí za chvilku. Tak. A pokračujem. Potom ten dungeon projdeme ještě jednou, ale jenom kvůli tomu, aby jsme to vylutovali. Tady už nikdo nebude. A jelo, střílej, pojď sem a střílej. Ty varo, nech mě. Pojď holka, dělej, do něj. No jasně, teď jsem se ještě zastavil a to byla největší chyba, kterou jsem mohl udělat. Jdeme. Potřeba ještě někoho sežrat, abych se doléčil. Sežrat, hele. Ta paní už je stejně mrtvá, takže... To mi pomohlo. Ložit. Ty svině. Pojď. To bylo pěkný. Talent. Výborně. Tak, co tam dáme? Co máme tady? Totem je teďkon řešit nebudu. Tohle je pěkný. Totem hrůzy. Takže vylepšíme teďkon tu pravou stranu spíš. Tak. To hltání se pak bude taky hodit. Sejvando. Tady to je zavřený. Jdeme dál. Jasně, tady bude ten šéf, tak to už je hotovo. Tak. Ten šéfik, ten je nejhorší. A potřebuji, aby se Ala soustředila jenom na něj. Protože skoro je mrtvej! Dobře, hlavně mě netref. Tak, potřebuji dostat ještě tamhle toho vpravo. Nechci, aby mě trefil tamhle ten parchant. Tak a Aelo, teď se ho snaž zaměstnat. Já potřebuji se nakrmit. Dělej, Aelo, kde seš, sakra?
Běž zaměstnej ho, já se tady jdu hrát. Dělej, dělej, dělej. Nám dlouho neudrží totiž. Parchan. A tady chcípnu. Prdele. Jsem neměl běhat tak blbě okolo něj. Ale takhle to půjde, já prostě musím nejdřív do těch ostatních. A pak do něj. Nech mě bejt, hajzlíku. To je Ayla. Tamhle, on je u něj, ty vado. Nechoď po mně. Já vím, že jsem vlkodlaka, seš na mě alergický, ale takhle ne, hele. Kdybyste se mohli hitovat aspoň navzájem, ty jo. Uteč. Počkej, s tebou si poradím, hele. To půjde. Tyve, oni poměru už oba. Pacem. Jseš blbej, viď? A tohle jsem podělal. A jelo, kde seš? Ty už jsi z toho naprdel, viď? Hraj si s nima. Nechci sežrat Skiora. Uteč, uteč, uteč! Teď mě zabije ten kretén. Dozadu, dozadu. Pryč! Potřebuji, aby Ayla přežila. Už má půlku životů. Nech mě, potřebuji, aby Ayla vstala. Dělej, vstávej. Oni nemůžou zabít, ale... Já potřebuji, aby ho trefila. To je fajn, tak ho tref. Na mě ne, on jí zase trefil. Tam musím uběhat. Já teď, když se začnu krmit, tak mě zabije. A nebudu riskovat to, že mě trefí jednou ranou a jsem mrtvej. No, já jsem to udělal. Risknul jsem to a bylo to špatně. Tady budem dlouho. Budu rád, když dneska stačím tohleto. Ještě dva žijou. Koukej žít a jelo. Tak, kolečka do kola. Chcípni už. Ne, takhle ne, ale. No, ale neudělal mi nic, ale. Tady bych si to savenul. Kde je Ayla? Tady. Dobře, já si to zkusím savenout, ale někde. Tady. Pojď. A je to tam, hele. Dobrý. Sice to... Tak, sežrát. Jo, musím se přeměnit zpátky, ale abych se mohl pokecat Aelou. Tak, a je tady všechny sežeru, tím získám bot. Nebo později třeba někdy získám bod, ale díky tomuhle. Kde je ta mrtvola? Skior. Skior.
He should not have come without a shield, brother. Get out of here. I'm going to make sure we got the last of them, and see if there's any information to be gotten from the bodies. You and I have work to do. The Silver Hand will tremble at our sight. Výborně. Good that you're so eager. I've caught wind that one of the brighter Silver Hand has been sniffing around Eastmarch. If you can sneak into their camp and steal his plans, we'll have the advantage. Výborně, získáme výhodu, když najdeme jejich plány. OK, to je fajn, ale já nejdřív potřebuju se zbavit vlkodlačí formy, ale ještě potřebuji najít tu jednu mrtvolku, ta byla někde tady. Ne, počkej, ještě moment. Tady. Já to stejně ten dungeon si ještě projdu celý, abych si pozbíral všechny věcičky, sejmě to. Tady totiž se pánové ukážou nový ještě. Ne jo. Tady měly být... Vždycky, když odsaď odcházím, tak tady vždycky ještě byly. Dva. A Skiora tam žrát nebudu, ale... No tak tu nejsou, to je jedno. Takže dáme nějakou čekačku, tak... Dáme 4 hodiny. Pak by mě to mělo proměnit zpátky. Výborně. Dáme si heala. A jdeme si to tu projít. Nejdřív jsme si to vymlátili, teď si to vybereme. Klidu. No. Takže. Nějaký pásky, koňská ušen, tohle se hodí. Tady byla mrtvolka, ty zmizely teda, no. Ale to nevadí. To nevadí, hele, česnek, ten se může hodit. Králíček. Truhla, hele, co tu máme. Císařskou zbroj nepotřebuju, lektvarmany si vezmu. Maso a vlkodlačí kožešina? Cože, to tam, to v původním tom Skyrimu nebylo. Tady měl, ten měl na férovku vlčí. Mučící nástroje, no to si nechte. Tak jdeme dál. Dejme si to tu projít dál, jak jsem na tom... Unesu ještě 100 kilo, nebo 100 jednotek, to je v pohodě. Takže když nebudu brát ptákoviny a budu brát jenom nějaký věcičky, tak to bude fajn. Stříbrný meč je hezký, ale... Není to přímo... To u nich je blbý, že se nedají vylepšovat. Česnek, tohle si vezmu. Co jsem to vzal? Jakou žehličku jsem vzal, ne? Tu nechci. Si tu nechte. Lektvar léčení, to si beru. Tady nic. Tady je vlkodlak, tak kalhoty, maso, kůže, tak si vezmu, počkej. Lidský maso, to je na... S tím se dá dělat lektvary, jo. Teď po nákazy nepotřebuju. Tady nic není. Tohle beru, tady nic není. Jo, psí kořen. Pšenice. Čau, chlape. Nic. Tady další mrtvolka vlkodlaka. Tak, lidský maso neberu prostě proto. Léčba nákazy. Není potřeba, nakažený už jsem a ničím jiným bejt nemůžu. Zlato upíří práh, léčba nákazy, dlouhý luk, to si nechte. Tady proběhne mi. Tady mě štvaly tyhle ty. Leberu, pera beru. Kadžit, který mu se... Hyby voc asi po smrti, jako vždy. Tady nic. Tohle beru, tohle beru. Kožešina ledního medvěda, kožešina vlka. Tak, tady bejvala truhla, která byla těžká. Tohle je v pohodě a tohle by byla, ta je na mistra. Tak si jdem mistrně odemknout zámek, ne?
Tak je, ještě máme dva pokusy. Tak jeden. Tak žádnej. Je blbý, když si to loupnete, tak vlastně ta poloha toho paklíče se změní. Byste to nemohli očurávat do nekonečna. Musíte ji prostě znova hledat. Ideálně, když ji najdete na první paklíč. Výborně. Beru trpasličí meč. Mám lepší, mám stejný. Hul zombie, tu beru, to beru, to beru. Tak, jdeme dále. Jdeme dále. Sobí kožešina beru. Tak, tady někde byla ještě jedna paní, kterou jsem tady udolal. Měla pěkný šípy. Tak, tady nic důležitýho už. Tady ta paní u sebe toho moc nebude mít. Šperhák, to je super. Já těch potřebuju víc, no, jak jsem říkal. No. Šaty, to si beru. Lektvar léčení beru, tohle nepotřebuju, to taky ne. Pila nepotřebuju, tak. Hlavní je kde, takže jednoruční, super. Kožešina ledního medvěda, taky super. Beru, beru. Tady další pán mrtvej. Tak. Sekera, sekerečka nepotřebuju, ale pšenici beru. Něco prosvítá, máte to tu rozbitý. Tak, co pak je tady? Zavřené dveře. Jo, tu nikdo není, to je dobře. Takže kámen si vezmu, zlato, misku si nechte. Měšec, tohle, léčení, to beru. Truhla. 4 šperháky, super. Tak, knížka. Kovářství se zlepšuje. Hromádka soli, nějaký kobereček. Tak, a už se blížíme tam, kde jsme končili. Což je tady. Tak, pane, co pak máte za hroznou sekeru? Jo, jenom trpasličí sekeru, jo, nic vylepšenýho, jo. Kostlivec jedno zlato, Lektvar výdrže, parchant jeden. Tak. Skjor. Můžu mu vzít zbroj, ale tu si můžu koupit, ale nepotřebuju. Nápoj síly, truhla, který je elfská rýka. Beru. Hůl zuřivosti, beru. Zvýší manu, beru, beru. Pěkný to věcičky, pěkný, a tady už nic není. A co Aela? Ta už jde pryč. Ta už jde pryč. Tak. No a tady už pro nás nic není, takže můžeme taky vypadnout. A půjdeme do bílýho průsmyku, tady tudy. Tady už nic není potřeba. Tak. Kauzla proměny se zaměřují na manipulaci fyzického světa a pomocí proměny je možno sesílat kouzla jako dýchání pod vodou, magická zbroj a mágová lucerna. Pěkný. Sejvando. Tyhle mám vybraný. No a my tudy můžeme jít do bílýho průsmyku, nebo se tam můžeme portnout. Ale já se projdu ještě tady. Protože aspoň objevíme nějaký místečka. Jezírko Mařino Oko. S velkým krabem tam naproti. A ložisko jílu. Tady, nic tam není, ale je tu prout. Liška, kráb. Co je, chlapče? A
poštovka. Nechte si to. Nech si svoje věcičky. Tak. Tady dole je bouda. Jo, my jsme se dostali sem totiž. Tady dole já si chci objevit nějaký věcičky, protože tam později jsme mohli dáme dole. Jo, tamhle dole je to zajímavý, ale pokud se nepletu. Vlci? Tak co, budete po mně nebo ne? Budete. To jsem zrovna nechtěl, já jsem tě chtěl trefit tou kouzlem. To nevyšlo úplně teda, popravdě. Tak, tohle to se hodí. Nová rostlina. Do sbírky. Teď zase budu zahradničit. Tak, tamhle je nahoře. Tamhle v tom je nahoře drák. Tamhle je taky nějaká pevnost, ale tu nepotřebuju. Tak. Mohli bychom udělat ty vranice, ty mrchy. Ten úkol s tím stromem. A je tam. Občas je tam kočka, teď je tam zrovna medvěd. Takže si půjdeme na medvěda. Sem bys na mě vyskočit neměl, viď, hochu? Kdyby náhodou. Mě vidí, ale já tě vidím taky. Je potvora. Jeskyní medvěd. Kam až běžíš, hochu? Ne, tam zůstaň. Co tam blbneš? Jo, miluju, když se to tady trošičku buguje. Když to není tak hrozný zatím. On sice, on neví o co mu, co kam jde, tyjo. Je tam furt teda, ale... Chudák jeden. Já v tom vidím materiál. Ten už to vzdal. Co pak tu máme dál? Tady budou určitě ty ryby. Ne, krab tam je. Pojď si pro tečku. Beru, děkuju. Tebe to hold bohužel někam odplaví, Méďo. Hele, šíp. Šípy. Majny arrow. Tak. Já se tam takhle seknul, no nahrál mi to, nemusel jsem s ním nějak extra konfrontovat, ale... Chýše na říčním břehu. Kde tady byl obyvatel chýše medvědem sežrán? Abecejský pirátský král? Tak tahle knížka nic nedává, ale tahle modrá by mohla. Tak ne, tak pod tím. Taky ne. Taky ne. Taky ne. No je taky nějaký, jo tady hele, přece jenom lehká zbroj. On je mod na to, to už byl ve starém, v původním Skyrimu. Mod, který vám ukazoval, který knížky máte přečtený a který ne. Kouzla, vázaná válečná sekera. Mapa pokladů. To je fajn. Tak, a to máme kde? To je u samoty. To je maják u samoty. To je maják u samoty a tam bychom mohli skočit. V samotě jsem asi ještě nebyl. S touhle postavou. Počkejte, nic jiného není, jo? Vypadá to tak. Takže bych to viděl asi...
Ale tamhle je ruda. Dusí pro rudu. Mědi to ještě úplně neodplavilo, tamhle liška. Železná ruda. Počkej. To víš, že jo, beru. Tak. My jsme kousek od větrného žlebu. Já myslím, že v samotě jsem ještě nebyl, nebyl. Takže půjdem do větrného žlebu. Tady podél řeky, tam naskočíme na vůz a pojedem do samoty a pak ze samoty, tam si vyzvedneme ten poklad. Tak jsem na tom zátěží, dobře. Tam vyzvedneme poklad a tady se jíl. Hele, korunt. A až vyzvedneme poklad, tak půjdeme odevzdat úkol a tím to zakončíme asi dneska. Jupi. Tak, tady někde byla ještě, jo, pěkný. Bývala tu, ona je možná vejš po proudu, tak tady je jeskyně plná pavouků. Dávaj. Tady jsou dvě farmy. A stáje. Stáje potřebuju. Na farmy teďko nepůjdu. Hele, a jsou tu kadžití. Máme tu. Tak. Výborně. Větr... Žilepské stáje. Tak, holka, ne, pán. To je ta třetí karavana. I welcome you, friend. How may I serve you? Take a look. Tak, máš šperháky? Má a 31, beru všechno. Čistý alduar nepotřebuju už, hele, co pak mám? Co ti můžu prodat? Hele, ta dýka. Já ti dám, já mám zatím ocelovou. Hůl zombií, hůl zuřivosti, to prodám. Ty se rozebrat nedaj. Já ti dám i tuhle dýku, já ji zatím nepotřebuju. Trpasličí šíp, to není potřeba zatím a tyhle šípy. Nic za to není, ale aspoň si udělám místo. Tak, archive a ten se snad rozebrat ani nedá. Nebo dá? No to je jedno. Já to zatím nechám. Počkej, já myslím, že tenhle ten nejde rozebrat. Ale zkusíme to nechat a uvidíme. Oni nejsou zase tak těžký aspoň. Ty už nemáš peníze. Tak je to všechno. Tak a od tebe potřebuju... Jo. Do samoty. Tak. Jo, vypadá to, že jo. Většinu přepravy zboží v samotě zajišťuje východocísařská společnost. Tak, do samoty jako takový do města nepůjdeme, půjdeme jenom pod město. Vyzvednout poklad. Jo. Přesně tudy nepůjdeme. Půjdeme přesně sem dolů a hele, jo, je tady furt ve vzduchu ten kočár. To nepopravili. Tak, Katlin statek. Ahoj pane. Pár hodin, jo. Ještě pár hodin. Nechceš tam jít teď, no? Rovnou, třeba, proč ne? Tak, co vlastně vyšel poslední datadisk Dragonborn, tak můžete tady loďkou jet do větrného žlebu. S tej cestou pozbírám kytičky. Mohu dělat lektvároš. Nezískali jsme level, nezískali. Ale moc nechybí. Moc nechybí. Tak.
tím majákem je tady taky snad nějaký úkol, že ho máte zhasnout, pak se vybourá loď a vy ji budete vybrat. Tak tady dole, kam se dá jít tady? Do samoty jako takový. Tajnýma dvířkama. To nepotřebuju, já potřebuju momentálně maják, který je tímto směrem. Tady za tou skálou nebo na té skále? Tak. Jo, už se mi ukázal nahoře. Tak, půjdeme přesně tudy. To já jsem se lek něčeho, nějakého zvuku, ale nic se nestalo. Tady vlevo je nějaká loď. A za ní je ten maják, tamhle to hranatý. Hele, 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 čau chlapci. Vás nepotřebuju, skrkavcí. Tady obejdu, jo? A nilnský kořen, ten vždycky vydává takový zvuk. Jako nějaký záření. Tak, není tady někdo? Půvabná slimoca. Slimocha. To je název teda. Lukneme na palubu. Jo, můžem tam, ale nemá to cenu. Akorát bychom dostali na držku možná, možná ne, ale nemám důvod tam chodit jenom ze zvědavosti a to není potřeba. Teďkon momentálně. Já chci jít sem. Tady je maják. Tady je jeskyně, ale tu nepotřebuju. Tak, liška tady hlídá u majáku, dává tady dobrou noc. Jako babo v řeskách. No a tady vlevo dole by měl být asi nějaký ten poklad. Že jo, ukazovali tady. Je tu. Kámen duší, ocelový ingot, rubín, trpasličí zbroj. To je moc těžká. Vykládaný náhrdelník a to. Ta zbroj je pěkná, ale neberu. Tak jo. No my se můžeme teda pěkně odportit do bílého průsmyku. Jo, počkej, máme ještě úkol tady. Ale tam než dojdu. No, zkusíme ho. Tam by to mělo být taky jenom banditi a potom šup domů. Tak, se tam podíváme. Hele, tam je zrovna dvoje mamutí. Tak půjdeme dál od nich, protože oni nemají rádi cizí přítomnosti a na daný objekty zútočí. Objekty, subjekty, cokoliv z toho. Kytička, kytička, beru. Ohoho. Motejlí, můžeme sebrat motejlí. Ty se líp si sbírají z tohohle pohledu. Tak. I s tou kytkou, na kterou chtěl sednout, jsem ho vzal. On se tady dá i sehnat motýl ve flašce. Jsem ho viděl. Měl jsem ho snad i kdysi. Tak, tady někde by měla být jeskyně teda. A v té jeskyni kšeft. A chvilku tam budeme. Hele, vidíte ten zelený odraz? Tož to je nějaká chybička. Tak tady nic zeleného není. Jo, to je jenom nějaká chybka. Tak jo. Už tam budeme.
Tady za tou skálou to bude podle mě. Podle mýho, možná i v ní. Jo, to bude v ní. Ale z druhé strany, že jo. Tady takhle, přesně odsaď. Ne, nebude, ze spoda. Jo, už to vidím. Už to vidím, pod náma. Je tady někdo, kdo by to hlídal? Podvodnické doupě. Je tady někdo, kdo by to hlídal? Tak dáme fight. Já ti dám překvapení, tady máš. No, spodíháry ukazovat nemusíš teda. Jdeme rovnitř. Hop tam, vymlátit a vypadnout. Tak. Tichý postup. Bandita hrdlořez. Slepej jak patrona. A blbej jak uchý co, naštěstí pro mě. Asi počkám, až projde zpátky. Jo, je tu někdo. Ne, prčic. Neotáčej se. A možná se klidně i otoč, pojď ke mně. Tady za to dostanu tučnej obnos zaplížení. Prčic, tyjo. Tyjo, on mě fakt nevidí. Šíp. No to je dobře teda, jako jo, ale... I tak. Jsou další, a nikdo už není. Aspoň, že měl šperháky. Ty já potřebuju. A my máme šípa. Jo, oni můžou být tam nahoře ještě. Takže opatrně. Ještě můžou být a oni tam i budou. Truhla. Prachy a šperháky, to je fajn, ale tam nahoře nikdo není, ty jo. Budu muset opatrně tudy. Ale tam nahoru, tam tudy pak vylezu snad. Tady v té jeskyni jsem už dlouho nebyl. Lovecký luk, šípy vám vezmu. Tak. A víte co? Víte co? Já mám takový nápad. Dáme si dobovou kůži. A dáme si zvířecí podobu. Jdem na to. Když už jsme ten velkodlak, tak to využijem, ne? Pojď. Sežrat? A jo, ty si střílíš těma svýma šípkama. Šípkama. Počkej, to bych mohl sežrat i toho, co je vepředu, když nad tím tak přemýšlím. A tam proskočíme. Nazdar, pane. Tak, gotovka. Kde ten další? Bandita hrdlořez, jo. Teď na mě střílej, parchanti, já musím trošku zůstat. Tak pojď. Akorát tady chcípnu. Rovnou tě sežeru. Tak nic. To nevyšlo, jak jsem chtěl. Druhý pokus. Tak se vrátíme.
Kde máme mrtvolku? Tady. Sežer ho, a už jsem si říkal, že to nejde, ale ono to jde. Tak, teď tě musíme pořádně rozebrat. Tebe nejdřív. Jasně, ono. Tak, teď ty, holka. Ty seš na dvě rány, to je v pohodě. A ti dám zabít ten monstrum, to monstrum pozabí vás. Kde seš ty, mrcho? Mi utekla, mrtvolka. Tady je. Tak, už jsem přišel o dubovou kůži, takže bacha na to. Tak, já zapomínám na ty těžký útoky. Sežrat. Pojď. A vždycky zapomenu, že mám ten těžký útok ještě. Tak, zbaštit. Couvni, couvni, couvni. Sejvni. Tak, odlítla. Jeden mrtvej. Tadle mrtvá. Té svinucha, ale skoro. Dneska si zavlkodlačíme pořádně. Tak, já na vás nevidím. Pojďte mi sem, pojďte mi chodit sem, to bude jednodušší. Já tě dostanu. Zbaštím. Tak, pojď. Sejvni. Kurňa, tady nemůžu sejbat. No tak, projdi. Tam je nějaký bug. Jo, aha, tady někdo za mnou, jak je to možný? Ten ani ne, já to ani nevím, jak se za mě dostal. Dělej. Sežer to. Tak, a ještě sežer toho. No tak žer. Tak, sejvni. Tady to vyběhni, tady nějak to musí jít. Tady ještě někdo, kurňa, tady blbost nějaká mi tady blokuje. Proč mě to blokuje? Počkej, save note, load note. To většinou pomáhá. Nevím, co to je tohle. Nevím, jestli je živej. Ale prostě se mi tady nějak kvrdlá, panák. Tohle jsem ve Skyrimu ještě neviděl. Save note, load note. Ty vole. Co to sakra je? Už dobrý. Se zvyklepal. Tak, ještě tudy. Tak, pojď, šéfe. To nikdo není. Bude tady, hajzli. A, pastička. Tak, odleď.
Pojď. Hotovo. A odkud na mě střílíte? A ty jsi neměla šanci, holka. Tak jo, vlkodlak tady vyčistil doupě. Výborně. Jamina. Tak a tudy se vrátíme na začátek, že jo? Ruda tu je, tu si vezmu potom. Jo, jsme se vrátili přesně na začátek. Takže jak uděláme miniaturu. Chtělo nastavení. Zobrazení. Ne. Ne, tady to není. Já bych tam chtěl ten zaměřovat, on nějak jde vypnout, ale to je jedno. Takhle bych to viděl. No, takže teďkon si zase počká. Ne, moment, ještě ne. Máme bodík? Máme bodík. Takže síla to hltání. Vylecí více, to se hodí. 4 hoďky. Tak, Sejvando. Tebe jsem vlastně zabil normálně, že jo? Tak to by prolejzat nemusím. No, nemusím, ale jdeme dál. A projdeme si to, probereme. Ne, tudy ne. Já to udělám tak teďkon, že tady to projdu, vylutujem to. A pak se jenom portnu do průsmyku bílýho. Co jsem to se... Tak. A tam to ukončíme. To byla kažitka, jo? Ne. No, to je pravda, že má vocas tohleto. Mhm. Tak to nič. Lektvar, brašna, v který je šperhák. Velice potřebný to nástroj. Tak a tady je ta hromada mrtvejch. To máme orkský šíp, ten si nechte. Ty jo, tady teď taky nemůžu projít, ale můžu. No tady něco, nějaká chybiška tu je. Tady je něco, tenhle roh je tady nějaký blbej, že se to tady nedá prostě projít. Tak, co tady máte po stolech? Tady sobí kůže beru. Tady, hele, prachy. A hrdelník, prachy. Ještě to se všechno bere. Úplně všechno. Tak, pokračujeme dál, co pak máte tady. Mrtvolku, tady, která si tady šmátrala po flaštičce, tak si ji tu nebem. Tak. My máme další kus soba. Truhla, v který máme lektvar a prašule, nějaký rybičky, knížka, hele, zloděj, tu jsme četli, ta nám nic nedala, tady je maso, to nepotřebuju, dobrý, jdeme dále, tady je taky nic, tady nahoře další kus soba, nic, dýka, nic moc, au. Tak, tady projdeme tou vodou. Kde tu? Dole? Nic není. Tak, paní, máte orkský štít, pěkný, ten, ne orkský, ale trpajzličí. Máte tu truhlu. Ingot, velký meč. Výborně, ten se zkusí od
Tam se zkusí sundat z toho ten enchant. Taký vodopádík. Nic zajímavého. Houbišky. Šperháci, ty potřebuju. To je to. To je pro mě už lepší jak prachy šperhák, protože když máte šperhák, máte i prachy. Tak, tady byla ta ruda, máme hotovo. Tady už nic. Takže padáme ven. Šípy. No, to už nic moc. To už je nezájem. Z mé strany. No. Vždycky ten Skyrim se točí tak dobře. Tam mám tady furt co dělat. A v podstatě utíká to. Hrozně to utíká. Je to taky tím, že já dělám hodně těch vedlejších úkolů. Já mám v podstatě hlavní linku až jako to poslední. No, ještě si dáme level, jak tak jako to koukám. A to bude úplně finý to pro dnešek. Takže tam hodíme manu. Máme všechno na 150. Obnova, ne, kovářství 40. Já jich potřeboval kovářství 60. Tady si pak můžeme udělat kurňa lepší tu zbroj. Takže kovařinu taky trošku boostneme krytí, nepotřebuju. Obouruční jsem vylepšoval, tak tam flákneme asi taky trošku jednoruční. Tak. No. Jo, tohle je narážka na to, že jste vlkodlak. Jak jako oni vám začnou říkat tohleto, jestli vám rostou že vám, jako to jsou chlupy, co ti roste z uší. No a já jsem vždycky říkal, no jasně, jsem kadžit, tak je to normální, ne? Ne, ono to je hláška na vlkodlaka právě. A nebo že smrdíš jak mokrý pes a takové věci tady na vás potom jsou. Každopádně, ode mě to bude pro dnešek všechno. Doufám, že se vám tento díl líbil a my se uvidíme zase u nějakého dalšího. Takže díky za zhlédnutí, čus bus a čau, bagou příštích videí.